Je? No, dívej se. Jak je hodný. Tak, Andy. Dobře. Andy. Ja? Andy. A pod. No výborně, hodný Andy, no vidíš to, pašák. No pašák, pojď. Pojď Andy. Výborně. No to je pes, no vidíš to. Výborně, ty jsi pes. Na. Tam to přejímání možná. Na. Andy. Endošku, na. Tak, hodný. Andy, jdeme ještě jednou. Jdeme ještě jednou. A dívej se, Andy. Tak, no, kde to je? Aport, no. Hodný, Andy. Výborně. Pašák. No, to je pes, to je ono. To je ono, Andy. Výborně. Tak, no kde to máš? Hehe, jsi fajnovka. Andy, aport. No kde ho máš? Tam je hloubka, kamaráde, jo? Tam je hloubka. No co je? Co je ty? Ty pse. No výborně, výborně. Hodný Endošek. Hodný Endošek. No, hodný pes. Ak je hodný Endošek. Andy, na. Andy. Na. Tak, hodný, na. Výborně. No, hodný Andy. Tak. Pojď volno, pojď. Nestačilo, no. Hodný tak. No, dobré.